tomto finále se nám představí na dráze číslo 1 Sami Al-Rayahi, klub sportovního plavání Kladno. Na dráze číslo 2 Artem Suchanov, Ústecká akademie plaveckých sportů. Na trojce poplave Adam Hlobeň, to je Znojmo. Na čtyřce Kristián Svoboda, plavecký klub Písek. Dráha číslo 5 Václav Čermák, Radbu za Plzeň. Dráze číslo 6 se představí Jakub Jirka, Jihlavský plavecký klub Axis. Na sedmičce Vojtěch Kupka, USK Praha. No a konečně na dráze číslo 8 Adam Klásek, plavecký klub Hradec Králové. A nové limit v této disciplíně pro vás 2.03.81, splněn ho má zatím pouze Ondřej Gemov. Kristián Svoboda 1.01.14. Václav Čermák 1.01.15. To na limit stačit nebude, ale určitě nás čeká krásný závod. Zatím to pořád vypadá na vedení a s mírným náskokem pro Kristiána Svobodu. Zdá se, že o vítězi je rozhodnuto, uvidíme. Co předvede Václav Čermák, jestli vydrží do konce. Kristián Svoboda si plave pro zlatou medaili. To není pochyb. 2.06.67. Václav Čermák 2.09.06. Adam Hlobeň 2.09.55. Viděli jsme krásný závod. Především podání Kristiána Svobody. Výsledky jsou potvrzeny, takže vidíte oficiální verzi na výsledkové tabuli. No a my se přesuneme k dalšímu finále kategorie starších dorostenců. Připomínám, že po něm provedeme vyhlášení výsledku na 100 metrů znak. Proto poprosím, aby přišla Janíčková, Matošková, Cofalová, Grusová, Gebauerová, Langerová, Čejka, Červenka, Krejčí, Pranta, Ludvík, Osina.